Roman. Já jsem si to trénovala. Tak číslo vyšitě dekorátní má Martin Špitvojáty, kluci Maškovi tam. Jaké bylo ale nebo to? A tak jsou místě bude. Hlavně bych to přečetl. Tak číslo 68 Dulen Václav, číslem 84 Duchon Jakub, číslem 10 Kouřil Jan, číslem 35 Ropa Michal, číslem 7 Křivý Pavel, číslem 9 Manásek Jan, číslem 51 Martina Dominik, číslem 46 Mašek Jan, číslem 17 Mašek Jiří, číslem 11 Mašek Martin, to je Mašek, číslem 24 Plachtý Martin, číslem 34 Martin, číslem 23 Večeřa Krištof a číslem 54 1 Artur Aleš. A za domácí, když to tak já, Petr Kučera, Lukáš Kanovský, Michal Novitr, Aleš Kříž, Martin Janák, Luplus, ještě tam je Šotipisy a Vicky.